Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím tipy a triky do výuky s využitím disku Google a komentářů. Představte si situaci, kdy paní učitelka při výuce na dálku zadává žákům úkol. Začne tím, že si vytvoří složku na disku Google. Pro přehlednost ji zvýrazní barvou, nazdílí tuto složku žákům, přidá skupinu žáků, vybere možnost uspořádávat, aby žáci mohli do složky přidávat fotky, zadá úkol a zvolí odeslat. Žák si přečte zadání úkolu v e-mailu. Otevře sdílenou složku, kam má úkol odevzdat. A přesune si ji z prostoru sdíleno se mnou na svůj disk. Udělá to tak, že klepne na složku, přidá zástupce na disk a uspořádá. Třeba do dalších svých složek. Na svém disku snadno tohoto zástupce pozná podle vzhledu ikonky. Žák vypracuje domácí úkol v pracovním sešitě, vyfotí pomocí chytrého telefonu a sdílí paní učitelce prostřednictvím mobilní aplikace Disk Google. Do určené složky. Paní učitelka otevře na disku Google složku, kam měli žáci své vyfocené úkoly uspořádat. Otevře vypracovaný úkol žáka. Pro slovní hodnocení použije nástroj komentáře, který je vpravo nahoře. Zvýrazní tažení myši oblast, kterou chce okomentovat, a vloží svůj text. Může přidat také e-mail žáka, aby bylo spolehlivě doručeno oznámení o komentáři žákovi. Žák se dozví o komentáři učitele opět v e-mailu, nebo může přímo vstoupit do sdílené složky na svůj disk. A odpoví na komentář učitele. Takto může probíhat komunikace v komentářích tak dlouho, dokud není daný problém v úkolu vyřešen. A jakmile je vyřešen, stačí kliknout na tlačítko Vyřešit. Poté se vlákno z komentáři přesune do archivu, ale kdykoliv je možné jej znovu zobrazit pomocí Zobrazit sloupec komentáři. Učitel i žák si mohou dle svých potřeb nastavit oznamování komentářů na e-mail. Pokud si učitel nebo žák chce některé komentáře uložit, pak může skopírovat odkaz na komentář, ten uložit a použít například pro pozdější komunikaci nebo celkové hodnocení práce. Paní učitelka napíše souhrnné hodnocení,
ve kterém použije skopírovaný odkaz na komentář a odešle žákovi. Žák si tak snadno připomene probírané téma v komentáři s paní učitelkou. Věřím, že jste si oblíbili základní funkce Google Disku a nyní je budete využívat nejen ve škole, ale i ve svém běžném denním životě. Příště se společně podíváme na využití dokumentů Google.